Ahoj, tak vás vítám zase u mě doma. Po delší době je tady další Apple poradna. No a dneska si ukážeme třeba, jak si nastavit jakoukoliv písničku na iPhoneu jako vlastní vyzvánění. Tak jdeme na to. Jmenuji se Vítek a když mě budete odebírat tady a sledovat na Instagramu, tak vám rozhodně neuteče žádný moje další video. Začneme věcí, kterou jsem nedávno vydal jako krátké video, takzvaný short, i tady na YouTube. Jestli máte Apple Watch a štve vás automatické spuštění ovládání muziky na displeji hodinek ve chvíli, kdy si pustíte jakoukoliv písničku na svém mobilu, mám pro vás jednoduchý návod, jak tuhle celkem otravnou, alespoň pro mě, věc vypnout. Stačí jít do aplikace Watch na iPhoneu, vybrat zobrazení a jas a úplně dole vypnout položku Auto spouštět audio aplikace. Na tomhle samém místě si můžete taky nastavit, jestli se hodinky mají automaticky probouzet zvednutím zápěstí anebo otočením korunkou. Doporučuji rozhodně mít tyhle dvě věci zapnuté. Teď se mrkneme na velikost písma v iPhoneu. Jestli nemáte oči zrovna jako ostříž, jako třeba já, můžete si na iPhoneu snadno zvětšit zobrazení textů. Existují dva způsoby. Tím prvním si zvětšíte text napříč celým systémem. Běžte na iPhoneu do nastavení, zobrazení a jas a velikost textu. Posuvníkem dole si nastavte text tak velký, jak vám to vyhovuje. Ukázku zobrazení uvidíte nahoře. Když ale nechcete zvětšit text v celém iPhoneu, ale jenom v konkrétní aplikaci, musíte udělat něco trošku jiného. Nejdřív si umístíme tlačítko pro změnu velikosti textu do ovládacího centra. Běžte do nastavení svého iPhoneu. Vyberte ovládací centrum. A pomocí zeleného pluska si přidejte do ovládacího centra položku velikost textu. Bude skoro na konci seznamu. Pak můžete z nastavení vyskočit. Teď, dejme tomu, budete chtít změnit velikost textu jenom v aplikaci Twitter. Otevřete tuhletu apku a swipenutím od pravého horního rohu obrazovky spustte ovládací centrum. Čukněte na ikonku velikost textu. Je to ta s dvěma písmenky A. No a pomocí posuvníku si vyberte, jak velký text v aplikaci Twitter chcete mít. Ukázku uvidíte opět nahoře. Změna velikosti textu samozřejmě funguje v různých aplikacích, nejenom v Twitteru. Všimněte si taky, že dole máte přepínač. V mém případě jen Twitter a vpravo je volba všechny aplikace. Asi už tušíte, že přepnutím na všechny aplikace získáte opět možnost změnit velikost písma v celém iPhoneu, jako u před chvílí popisovaného způsobu přes nastavení. U některých aplikací to bohužel nefunguje. Třeba Facebook má se změnou velikosti textu problém, ale u většiny apek se vám písmo změní. Hodně častá otázka, jak nastavit jakoukoliv písničku jako vyzvánění budíku. A jde to vůbec? Dobrá zpráva, jde to. Nejdřív ale musíte udělat dvě drobné změny v nastavení telefonu. Takže jdeme do nastavení, sjedeme dolů až k položce hudba a v části zvuk vypneme Dolby Atmos. Pak ještě nakoukneme do řádku kvalita zvuku a vypneme bezstrátový zvuk. Nebojte se, ani jednou z těchto úprav zásadně nezměníte kvalitu přehrávané muziky, tedy v případě, že hudbu posloucháte jako běžný konzument. Teď otevřete aplikaci Hudba a najděte si svoji oblíbenou písničku přímo ve vaší knihovně. Pokud synchronizujete muziku přes iTunes na počítači, nemusíte dělat v podstatě nic. Pokud ale používáte Apple Music, tak se ujistěte, že máte konkrétní song přímo do telefonu stažený. Poznáte to tak, že je u něj taková malá šedivá šipka v kolečku. Pokud tam chybí, klepněte na písničku, která vám začne hrát dole v mini přehrávači. Čuknutím na něj maximalizujete přehrávač na celou obrazovku. Teď klepněte na tři tečky vpravo a z menu, které se vám zobrazí, vyberte Stáhnout.
Swipenutím po displeji od zhora dolů přehrávač zase minimalizujete. Všimněte si, že se písnička hned začala stahovat do paměti iPhoneu. Jakmile máte písničku v telefonu staženou, otevřete aplikaci hodiny a jděte na záložku budík. Klepnutím na jakýkoliv budík v sekci jiné se dostanete do editace budíku. Třetí položka od zhora se jmenuje zvuk. Vyberte ji. Na další stránce najdete možnost vyberte skladbu. Klepněte na ni a iPhone vám ukáže vaši hudební knihovnu. Najděte skladbu, kterou chcete použít a kterou jste si předtím stáhli do iPhoneu. Ideálně přes sekci staženo. Telefon vám přehraje ukázku písničky a nastaví ji jako vyzvánění vašeho budíku. Nemáte zač. A ještě jedno velké téma. Hodně velké téma. Jak si nastavit jakoukoliv písničku jako vyzvánění na iPhoneu? Je to docela zdlouhavý proces, ale zas taková hrůza to není. I když myslím, že uživatelé Androidu budou dost koukat, jak to my, iPhoneáci, máme složitý. A mají pravdu. Nejdřív malý disclaimer. Jako zvonění si díky mému návodu budete moci nastavit jakoukoliv písničku, kterou jste si koupili nebo stáhli volně z internetu. Nestahujte prosím tímhle způsobem songy, které jsou chráněny autorskými právy. Já jsem si pro potřeby YouTube zaplatil členství u služby Epidemic Sound, ale vy můžete využít třeba SoundCloud, kam spousta autorů dává svoje songy k dispozici úplně zadarmo. Hlavní věc, kterou budete v celém procesu potřebovat, je aplikace GarageBand. Tahle aplikace je zdarma a v iPhoneu ji budete mít nejspíš defaultně staženou. Pokud jste ji smazali, tak si ji znovu stáhněte z App Store. No a můžeme se do toho pustit. Nejdřív si tedy musíte písničku do mobilu stáhnout. K tomu je potřeba využít prohlížeč Safari na iPhoneu. Najděte si na internetu skladbu, kterou chcete použít jako vyzvánění a stáhněte ji. Až se stáhne, stmavne vám v příkazovém řádku šipka indikující probíhající stahování souboru. Teď spusťte aplikaci GarageBand a v okně, které se vám zobrazí, vyberete plusko, je vpravo nahoře. Ukážou se vám jednotlivé možnosti tvorby hudby v aplikaci GarageBand, která je mimochodem naprosto skvělá. Swipováním nalistujte část Audio Recorder a klepněte na ní. Potom vyberte ikonku zvukových stop, je třetí zleva nahoře. Dalším krokem je vypnutí metronomu, to je ta modrá ikonka hned vedle nahrávacího tlačítka. Ťukněte na ní, aby zbělala. Teda ne, že by vám metronom nějak ublížil, ale aspoň vás nebude štvát. Teď upravíme délku zvukové stopy. Dělá se to klepnutím na malé plusko úplně vpravo na časové ose. Zobrazí se vám nabídka nazvaná úseky skladby. Vyberte úsek A, no a u položky ručně nastavte hodnotu 12. Pak můžete ťuknout prstem kamkoliv na displeji. Vidíte, že se úsek protáhnul na hodnotu 12. Teď vyberte druhou ikonku zprava. Vypadá jako malá horská dráha. Tady v přepínači nahoře zvolte položku soubory a vyberte možnost procházet položky z aplikace soubory. iPhone vám ukáže historii a hned první bude písnička, kterou jste si před chvílí stáhli. Vyberte ji a během chvilky se vám ukáže v aplikaci GarageBand. Teď na názvu písničky podržte prst a přetáhněte ji do zvukové stopy až úplně doleva na začátek. Pomocí tlačítek nahoře uprostřed si můžete písničku poslechnout. Pokud nechcete, aby zvonění hrálo úplně od začátku písničky, ťukněte na zvukovou stopu a posuňte začátek skladby tam, kam chcete. Nezapomeňte, že teď musíte zvukovou stopu prstem zase přesunout až na úplný začátek doleva a samozřejmě chytnutím za konec stopy natáhnout délku písničky co nejvíc doprava, na hranici čísla 12. Teď swipněte po displeji zleva doprava, ale pozor, ne úplně od kraje displeje, ale tak, abyste zobrazili menu hlasitosti zvukových stop. Posuňte kolečko hlasitosti vaší zvukové stopy úplně doprava na maximum. Nebojte, už se blížíme ke konci. Dalším krokem je klepnutí na ikonku šipky, která je hned vlevo nahoře. Zobrazí se vám mini okénko nazvané Moje skladby. Ťukněte na něj a vámi upravená písnička se uloží do paměti telefonu pod názvem Moje skladba.
Já tam mám číslo 22, protože v GarageBandu i skládám muziku. Vy tam číslo nejspíš mít nebudete. Teď už jen stačí podržet na vámi vytvořené skladbě prst a vybrat možnost sdílet. Ukážou se vám možnosti sdílení. Zvolte vyzvánění. Teď si vyzvánění pojmenujte. Já mu dám jméno Pokus. No a potom vpravo nahoře ťukněte na exportovat. Rovnou se vám zobrazí možnost použít zvuk jako. Když na tuhletu možnost klepnete, dostanete rovnou na výběr, co s právě vytvořeným vyzváněním chcete udělat. Já ho nastavím jako výchozí vyzvánění. No a teď, když mi někdo bude volat, uslyším svoji oblíbenou skladbu. Kdybyste si chtěli zvonění změnit nebo vytvořené vyzvánění smazat, stačí jít do nastavení iPhoneu, vybrat zvuky a haptika, vyzvánění a vybrat si jinou melodii. Vámi vytvořená zvonění smažete jednoduše swipenutím zprava doleva a potvrzením na tlačítku smazat. Tak co? Stálo to za to? Já myslím, že jo. Teď už totiž pokaždé uslyšíte při zvonění svoji oblíbenou písničku. A jak jste si určitě všimli, podobným způsobem si můžete změnit i zvuk oznamující příchozí SMSky. Dejte mi vědět, jestli vám dnešní tipy z Apple poradny pomohly. Pokud tomu tak bylo, tak budu rád za like u videa i odběr. A příště se určitě zase uvidíme. Mějte se fajn a ahoj.